Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát samozřejmě o mistrovství světa v hokeji, o zahájení kampaně ze strany spolu, o výdajích na obranu, z poslanecké sněmovny to bude o novele insolvenčního zákona a o vratce ze Senátu, která se týká milostivého podzimu. No a na konci dvojí metr Danuše Nerudové. Jdeme na to. No a začnu samozřejmě čím šampionátem v hokeji, který se uskutečnil v Praze a v Ostravě. Všichni jsme to prožívali. Ještě jednou gratuluju Naším borcům, kteří to po 14 letech vyhráli. Byl jsem u toho i se svými dětmi, tak jsem za to rád. Nejprve pár statistik. Jak jsem řekl, je to od roku 2010 vlastně první vítězství. A pokud jde o vítěz, naše vítězství, kdy jsme se stali mistři světa na území České republiky nebo Československa, to znamená jako doma, tak je to po 39 letech. Naposled to bylo ještě před revolucí 1985. Dohromady máme 13 titulů, to znamená Česká republika i Československo, jako samostatná Česká republika 7. Jinak rekordní návštěvnost skoro 800 000 diváků. To tady připomínám jenom proto, že Někteří politici komunální, například Piráti, nechtěli podporovat to mistrovství světa v hokej. Tak jenom tady připomínám 800 000 diváků rekord, perfektní atmosféra, takže se říká v kůluárech, že bychom to mistrovství světa tady zase mohli mít už ne po deseti letech, ale, ale dřív. Jinak ten přenos finálový byl nejsledovanějším sportovním přenosem od zimních olympijských her roku 1998. Tak, tady mám pro vás pár fotek. Tady oficiální fotka našich mistrů vítězů. Teďka tady máte fotky ode mě, jak jsme, jak jsme šampioni, jak jsme vyhráli těsně po tom zápase. No a tím jsem já původně chtěl tu mistrovství světa takhle opustit. Ale to by zase nebyli ty morální majáci, zejména na X-ku a někteří novináři, jako Marek Švehla, který mě fakt naštval, k tomu se dostanu. Aby zase nezačaly prudit, kdo jak, co chodí, fandí, jestli fandí autenticky, spontánně, nebo se tam dá jenom vyfotit, tak to mě tak naštvalo, že jsem si tady udělal přípravu. Neskončím jenom tou gratulací a teď vám tady něco ukážu. Takže tady máte fotku premiéra, předsedkyně e, sněmovny Markety Pekarové a dalších politiků e, ze Skyboxu. Tady to máte. Z blízka. tady to máte z dálky, kde jsou ministři, poslanci a podobně. Tady naproti tomu máte fotku, kde Andrej Babiš je mezi lidmi v drezu. Tak normálně, kdyby to bylo opačně, tak všude to vidíme, jo. Andrej Babiš se bojí lidí, je zalezlý za bodyguardy někde ve skyboxu, když je to opačně, tak je ticho po pěšině. Zřejmě to chtěl zachránit Aleksandr Vondra, takže šel mezi lidi. A tady vidíte, drží vlajku, na to má napsaný Brusel, tak tomu ještě dal korunu. Jo? Ne, nevím, proč plete. Vždycky všichni kritici říkají, že ty politici, co chodí na hokej, fotbal, že tam pletou politiku. Tak já se toho snažím naprosto vyvarovat. Vůbec do toho politiku nepletu. Jo? A, a, a tady, jak vidíte, tak i ty volby do Evropského parlamentu Aleksandr Vondra tam musel nějakým způsobem nadspat. Takže se sice pochlubil v tom svém tweetu, žádný VIP Skybox, ale mezi lidmi. Jo, to neříkám já, to, to píše on, ale zase tam dal ten Brusel. Jak říkám, já jsem to celou dobu nekomentoval a nedělal bych to ani tady. Jo? Do té doby, než pro mě karikatura novináře začal řešit místo agresivních a vulgárních příspěvků, proč já jsem něco zveřejnil. A to je tenhle ten příspěvek tady to vidíte. Já jsem totiž dal, to je ze semifinále, tak jdeme na to, kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. A dal jsem tam fotku se synem. Já ten lístek měl normální, koupený mezi lidmi, jo, e, normálně jsem to zaplatil, jo, nic jsem nedostal, e, takže jsem, jsem to tam normálně vyfotil e, autenticky a vy víte, že já chodím na fotbal, na hokej a tak dále. Není to žádné divadlo. No a Marek Švehla z Respektu napsal otázka. Pokud je Twitter tak strašné nechutná žumpa, jak si rád stěžuje pan Nacher a jeho kolegové, proč používají k politické prezentaci svoje děti a vystavují je tomu. Tak zaprvé, to není politická prezentace, ale to, že jdu na hokej, jako se fotili všichni. Proč bych se nevyfotil, že jdu na hokej? Navíc, na rozdíl od těch ostatních politiků, já opravdu na ta sportovní e, utkání chodím. Mám permanentku na Spartu, v neděli jsem slavil se Spartou double, to znamená, že tam je to přirozené. Měl by pravdu, kdybych já celý rok tam ani nepáchl a teď bych se tady vyfotil a, a sbíral laciné body. Jo, takže to tady neplatí. takže neplatí tohle. E, z s dětma, no jsem tam s dětma nepletu tam politiku. Jo, kdybych tam napsal politik hnutí ano, jde mezi lidi a tak dále, nebo cokoliv, jo? nebo bych měl tady napsaný ano, nebo já nevím, nebo bych měl tady, já nevím, od znáček, ano, co, já tam tu politiku absolutně ani na Spartu, ani na ten hokej nechci dávat. Přesto Marek Švehla, místo, aby se věnoval tomu, proč pod tímhle tím tweetem občas byly vulgární a nesnášenlivé komentáře. A jsem moc rád, tak chtěl bych pochválit i kritiky Hnutí Ano, kteří se mě tentokrát zastali a napsali, tak už fakt dost, to už je přes čáru. Poslanec Hnutí ano, jakkoliv s ním nesouhlasím, jde se svým synem na hokej, ten má z toho zážitek na celý život, to je pravda, tak už toho nechte, tak mu tam přestanete tady spát tu politiku do toho. Fakt, jakoby se mě tam zastali lidi, kteří nemají rádi, ano. A za to bych chtěl poděkovat, aby byl fér. Tak Marek Švala místo, aby se jmenoval tomu, tak se věnuje tomu, proč to tam vlastně vůbec dál. Jinými slovy, on vlastně říká, je to tady vulgární, důkazem je e, některé reakce pod tím samotným tweetem. Ale vyústění není vynádat těm vulgárním, tě, těm lidem, kteří používají ty vulgarity u takového, u takového tweetu. Ale mě, proč to tam vůbec dávám? Neuvěřitelný. že Marek Švehla klesl, a já jsem rád, že mu tam ty lidi napsali, klesl pod veškeré možné hranice a on mě vyprovokal k tomu, že já se vlastně tady tomu věnuji, jinak bych opustil myslostí světa gratulací. Tak a jdeme dál. Já vám ukážu, co je politika v tom hokeji kdo to tam cpe? Marek eh, Gajoš, stop tak podívejte se. Já vím, že to je jako nacázka, humor, ale podívejte se, ani to tam já nedávám, abych neprovokoval nějaký reakce. Za Babiše nula medailí, za Fialy mistři světa. Alespoň víte, koho příště volit. No, tak je to normální tady. Ale to samý, já to mám padně komu padni. Kateřina Konečná, nerozumím proč. V hokeji jsme Fialu už porazili, Fiala byl hráč Švýcarska. Teď ještě ve volbách. Zlatí hoši, děkuji, porazili jsme Fialu, vidíte to tam. Proč? Tady další. Spolu máme zlato, to je dobrý, ale proč to nenapíčou normálně, máme zlato, gratulu. Máme zlato, ale dají to vlastně jakoby do grafiky, kde je napsané, jedině, jedině spolu máme šanci vyhrát. Jo? Takže vlastně to tu gratulaci dají do grafiky volební kampaně. Proč? Zase. Jo? Takže takhle, takhle, to funguje. To je zatahování politiky. To já jsem nepoužil ani jednou, nikdy bych to nepoužil. A jak říkám, kdyby Marek Švehla se nesnížil, já vůbec nechápu, že on si vůbec říká novinář. Jak je tohle to možný? Jak je tohle to možný? Že místo, aby se věnoval tomu, když někdo útočí na politika, protože si dovolí dát fotku s dítětem, jak jde na hokej, tak nejde nikam extra, nedostal nic, nejde na nějakém červeném koberci, není někam extra zvaný já to. a to. A, on místo toho ještě mě vynadá, že jsem se tam dovolil dát neuvěřitelný. Tak, teď jdeme dál. Jak jsem řekl, spolu zahájilo kampaň. Ani ne týden po atentátu na Fica, všichni říkali, uklidníte to, uklidníte tu komunikaci k, k novinářům, k veřejnosti, Jo, týden po atentátu, no tak se podívejte, jak změnili přístup, aby uklidnili situaci. Europoslanec a místopředseda ODS Aleksandr Vondra řekl, že koalice spolu je na dostřel hnutí ano. Na dostřel. Tak jakože vtipná replika, že tady někdo střílel, tady je nadostřel. dostřel. Za, za, mě to není vtipný. Jo, tohle to fakt není vtipný. Je to taková zbytečná provokace. Volte ty, kteří, budou, kteří mohou vyhrát a porazit užitečné idioty Vladimíra Putina. Vyzval Vondra své voliče. Tady máte i grafiku, jsme na dostřel, chceme porazit Putinovi užitečné idioty. Takže týden potom, kdy se má uklidňovat, tak spolu začne kampaň tímhle s tím. To je to uklidnění. Kde jsou všichni ty morální majáci? Umíte si představit, že my bychom týden po takovém atentátu zahájili kampaň, kde bychom takhle tímhle způsobem zautočili na Petra Fialu, na ODS, na další politiky? Pro mě nepředstavitelné. Ale když se podíváte na úroveň žurnalistiky, to je ten mimochodem tady odkaz první, to je ten dokážeme porazit užitečné idioty. A když se podíváte, tak to bylo na novinkách, na seznam zpráv potom vyjde glosa od Veroniky Lehovcové Suché, idiot, kurtizána nebo soro, čeho se bát nejvíc. Jo, po tomto zahájení kampaně ze strany Spolu, samozřejmě je tam fotka Babiše, jo? A pod titulkem v Perexu je Andrej Babiš po kručcích přitvrzuje obsah své komunikace. Další se také činí. Cesty, po kterých jdeme, už prošlapali na Slovensku. Tak a pak, když se podíváte do toho článku, tak tam jsou i ty přešlapy spolu. Právě třeba to, že oni zahájili kampaň tím, že dali Babišovi a kláře dostává naší lídrině místo českých vlajek. Tady na obličeji ty ruské vlajky, jo. To už jsem tady o tom mluvil xkrát, jo. Tak ona potom o tom píše. Ale proč zase ilustrační fotku dá Babiše a do, do podtitulku dá Andrej Babiš po přitvrzuje? Takže oni přitvrzují, oni přitvrzují, ale viditelný v tom článku, v té glose, v tom komentáři je Andrej. Babiš. Jo? Tak takhle to tady funguje. Pak jsem šel dál a hledal jsem. Bývalý premiér, předseda ODS Topolánek e, sdělil, to je tady následující zase text, že za polarizaci mohou hloupí lidé. Za polarizaci mohou lidé, ne politici. Lidé jsou strašně hloupí, říkám to veřejně, protože už nikam nechci kandidovat. Víte, když někdo někam nechce kandidovat, tak tím asi způsobem asi hovoří. Jsou hloupí, omluvám se, je v tom, umlouvám, je v tom smyslu, že mají úplně jiné starosti. Ale nedivím, ale neviním z toho primárně politiky. To jsou jejich mluvčí. Jací jsou lidé, taková je politika. Jo? E, a tohle to řekl bývalý premiér Topolánek. Tak. Takže tady vidíte, jak ta kampaň e, vlastně pokračuje několik dnů nebo několik týdnů po atentátu na FICA a kdo tady rozmichává, rozděluje tu společnost. Tady to vidíte v praxi. Poslední téma výdaje na obranu. Jo, protože to je dost, dost často dost často se dost často se o tom bavíme, dost často se o to, koalice chlubí, jak oni, jak oni vydávají více peněz a, a jak naopak dříve to byla taková popelka, no tak tady to máte všechno černé na bílém, vždycky já jdu po těch číslech. Mimochodem příští dvojí metr bude o zadlužování, týden před volbami, to tady chci zmínit, o, o, zadlužování a o ekonomickém růstu. Zase čísla, jasná. No tak tady. Dle oficiálních odhadů na to vydalo loni na obranu menší podíl HDP než Česká republika pouze pět členských zemí. To je tenhle ten odkaz. Tak, a teď, tady mám další odkaz, do konečné částky Ministerstva obrany, do té, které, které se za chvilku dostanu, započítalo i pokutu ve výši půl miliardy za zmanipulované výběrové řízení na nákup vrtulníků. Oni dají půl miliardu jako pokutu, ale dají to jako do výdajů Ministerstva obrany, ale také, pozor, 3 miliardy na výsluhy vojáků, kteří už odešli do civilu. To všechno tam započítali, On to pak vypadá, že to je hodně. No a teď se dostávám k té samotné tabulce, kterou. Vidíte k tomu grafu tady. Takže za rok 2023 to bylo přes 100 miliard. Ono vidíte, je to taková ta hokejka, že to jde nahoru, to ano, ale vzhledem k tomu, že tady byla inflace, vybírá se více peněz na daních, tak vás nezajímá ta absolutní částka, to jde nahoru, soustavně, ale zajímá vás ten poměr k HDP, že jo, to těch 2%, ke kterým jsme se zavázali. No tak se podívejte, rostlo to, to červené je vláda hnutí ano kdy jsme měli premiéra. Jo? 18, 19, 2019, 2021. Tak se podívejte, jak to šlo postupně nahoru. No a to šedé je ta vláda současná. No a tam to jde dolů. Z 1,39 na 1,34, 1,37. Takže takhle, takhle, se ty věci mají. Takže i v tom, i v té kategorii, nebo v tom segmentu, kde se vláda chlubí, jak to, jak to dělá jako perfektně, kde je za válka a ona tím odůvodňuje úplně všechno, tak i v ten moment ona vydává ve vztahu k HDP poměrově méně, než v době, kdy tady byl mír. Tak jenom, abychom si... A započítává tam věci, jak se nám tady řekl. Tak jenom, jsme si řekli čísla a realitu. Tak, a já jdu na ochranu spotřebitele. V této rubrice se vrátím k jednání poslanecké sněmovny a k dvěma zákonům. První je vratka ze Senátu, takzvaný milostivý podzim, který se týká zdravotního pojištění. Krátce zopakuju, o co jde, milostivé léto bylo, že zaplatíte jistinu a to příslušenství nakynuté kolem vám bude odpuštěno. Týkalo se to případů, kdy to vymáhal soudní exekutor. V tomto volebním období jsme rozjeli tzv. milostivý podzim, který na to navazuje, abych to jakoby odlišil slovně a to se týká správních a daňových exekucí. Jo? Ne, už tam, už tam v tom nefiguruje ten soudní exekutor. Měli jsme za sebou, máme za sebou sociální pojištění a daně a zbývalo nám zdravotní pojištění. Tak a vy víte, že jsme to schválili ve velmi úzké verzi. Senát nám to vrátil v širší verzi, já jsem podporoval senátní verzi, no jak si myslíte, že to dopadlo? No, koalice nás zase přehlasovala a převálcovala. Oni neposlechli ani své vlastní kolegy ze Senátu. Tady máte k tomu pár odkazů z médií. První je z TV Nova, Nova.cz, druhý je z novinek, které to popisují. Já jsem si tady pro vás připravil takovou tabulku, kde vlastně vám vizualizuju to, o čem my se bavíme. Vy ten dluh, zejména se VZP, vymáháte vlastně na třech místech. Třikrát různě. Buď přes toho soudního exekutora, to je ten poslední sloupec, nebo je to v daňové exekuci, daňová správní exekuce, nebo ta pojišťovna je ještě ve fázi, že to vymáhá sama, komunikuje s tím dlužníkem. Tak, jak byl původně napsán ten návrh, ten kompromisní velmi úzký, teta, to, to jsou ty dva zelené řádky, které vidíte, tak to znamenalo, že se to týkalo jenom těch případů, kdy jak to dlužné pojistné, to je jistina, tak to penále bylo vymáháno v té daňové správní exekuci. Všechny ostatní případy do toho nespadaly. Tudíž se to množství hrozně zúžilo a omezilo. Senátoři velmi správně navrhovali, aby se to týkalo i těch případů, kdy to ještě ve fázi kdy to vymáhá ta pojišťovna a není to v té fázi té správní neboli daňové exekuci. Aby se to týkalo o většího množství lidí. S tím, že ten samotný princip by se nezměnil, jo? nezměnil. to znamená ne, že by se někomu odpustili dluhy, nebo že by se řeklo, že neplatit dluhy, že je normální. Ne. Ten princip je zůstal stejný. Zaplaťte jistinu, to je dlužné pojistné, odpustí se vám příslušenství. Stejně tak by se nezměnil ten princip, že rozhodný den ke, kterému má mít ten dluh, je 31. prosinec 2023, což je zpětně, aby nikdo nemohl spekulativně neplatit pojistné s tím, že ví, že je milostivý podzim. No, nepomohlo nic, zleva zprava, prostě minister zdravotnictví s tím nesouhlasil, přesvědčil svoje kolegy, tady jsem si pro vás připravil celá výjimečně, že mi to tak naštvalo, i jak se hlasovalo to zelené, kdo byl pro ten senátní návrh, to jsme byli my a klub SPD. Zbytek pěti koalice byl proti, buď proti, nebo se zdržel, anebo se nepřihlásili. Takže pak za mnou někteří nejmenovaní, já to nedělám, že to je soukromá konverzace, jo, chodili hrdinsky, no, já jsem s ním nesouhlasil, tak jsem se aspoň nepřihlásil, že snížil kvórum. Velký hrdinové, jo. Vidíte, nenašel se ani jeden zelený, ani jeden koaliční poslanec Nepodpořil svoje vlastní senátory. Takže je to v té úzké verzi. Je to odpověď mimochodem na to, co neustále melduje koalice, že my nemáme návrhy, nemáme, ne, nemáme nějaké pozitivní jakoby věci, alternativy a jenom kritizujeme. No tak tady vidíte, jo? když nějakou věc takovouhle podporujeme, tak oni si stejně jedou ten svůj 108. -čkový blok. Ta druhá věc, ta druhá. Záležitost se týkala novely insolvenčního zákona 1491 ve třetím čtení, a tam to dopadlo v bledě modrém. Opět tady máte odkaz tentokrát z IDNES, e kde, kde se to popisuje. No, o, o, co, o co vlastně šlo, to, co já jsem vám říkal, já jsem ve druhém čtení tam načetl tři pozměňovací návrhy, plus jeden jsem dal dohromady společně s Táňou Malou a Zelenou Válkovou. Všechny ty návrhy, podle mého názoru i podle názoru odborníků, směřovaly správným směrem. Připomenuje stručně. Narovnání srážek insolvence versus exekuce. To znamená, aby těm lidem v insolvenci zůstalo stejně jako v exekuci. Koalice to postavila jenom na tom, že to zkrátí z pěti na tři roky. Tečka. Tím jako bude motivovat ty lidi do insolvence. Že mají kratší dobu. No ale poškozujete poctivé věřitele. Naproti tomu úplně zanedbala to, že ten druhý motiv je finanční. Spousta lidí do té insolvence nejde ne, protože to trvá dlouho, nebo když to bude kratší, tak e, ty tři roky, ale protože jim v exekuci zůstává více. Takže já jsem tam navrhoval tohle. Neprošlo to. Férově ale musím říct, že mě trošičku okopíroval minister spravedlnosti Pavel Blažek, který sám jako poslanec dal ke svému návodu, protože to je vládní návrh a on je předkladatel. Tady vidíte tu komičnost. Minister spravedlnosti předloží návrh za vládu a pak si k tomu dá jako poslanec pozměňovací návrh. Jo? Tak tady vidíte tu kvalitu té legislativní práce. Ale aspoň v tomhle to, to udělal tak, že vlastně narovnal tu, ty splátky v exekuci a v jiným způsobem, než jsem to navrhal já, ale aspoň ten cíl, že bude dosaženo. On to narovnal tím, že když má někdo více než čtyři exekuce, tak se mu strhává v exekuci víc, jako by měl přednostní pohledávku. Takže aspoň tímhle svým způsobem to udělali. No ale pak jsou tam další dvě věci, které s kterými koalice zametla a zase je to odpověď. Nemáte návrhy, nemáte pozměňovací návrhy, jenom kritizujete, ne. Tady jsme jasně měli, oni to vůbec neslyší, nevysvětlí, hlasují pro, protože mají základní pravidlo. U té insolvence dvojnásob, že tam se neschodli. Buď proto budou všech pět, anebo nikdo. To znamená, že to, že někdo by s tím souhlasil, tak má smůlu. Ty další dva návrhy se týkají odbřemenění pro zaměstnavatele. To aby zaměstnavatele neměli práci s člověkem, který má víc, více exekucí. Protože dneska, když se to, to asi víte, už jsem tady o tom mluvil, ten zaměstnavatel, účetní, má práci s člověkem, který má více exekucí, musí komunikovat s těmi exekutory, je to nepříjemné, může dostat pokutu a tak dále. Takže často to skončí. Takže, když má někdo 10 exekucí, i přesto, že je pracovitý člověk, tak ho radši nepřijmete a dělá na černo, než abyste s tím měli starosti. Já jsem chtěl to odbřemenit, aby to nebylo na zaměstnavatelích, ať si to řeší exekutoři, exekutorská komora. Ne, neprošlo to. Můžeme někdo vysvětlit, proč? Nikdo mi to nevysvětlil. Registr vozidel a exekuce. Aby se exekuce na vozidla projevily, objevily v registru vozidel. Protože se často stává, že někdo si koupí auto, zaplatí a pak teprve zjistí, že je na něj exekuce, musí vrátit auto, peníze zpátky nedostane. Ani to neprošlo a víte, že jsem vám tady říkal, před rokem, před více než rokem jsem interpeloval v této věci ministra dopravy, který mi slíbil, že se domluví s ministrem spravedlnosti a najdou cestu, jak to udělat. Takže my dneska jedeme digitalizaci, perfektně všechno všude, jo, ale nejsme schopni propojit Registr, exekucí s registrem vozidel, prostě neuvěřitelný. neuvěřitelný. Tady máte k tomu print screen toho, jak dopadly tyhle, ty poslední dva pozměňovací návrhy. Hlasoval proto celý klub ano, jeden člověk z ODS, tak snad to nebyl omyl, a klub SPD. Neprošlo to, bohužel, co se dá dělat. Poslední pozměňovací návrh, ten společný, se týkal toho, že jsme odstupňovali tu dobu 3, 4, 5 let v té insolvenci podle výše toho dluhu. To, to mně přijde spravedlivé. Když někdo dluží 200 tisíc, tak mu ty tři roky stačí. Když někdo dluží 2 miliony, no tak asi ne, že jo. Takže to má svoji logiku. No ta vy tím motivujete ty dlužníky, aby šli potom do té insolvence co nejrychleji. Protože ten, ta hranice 3-4 roky byl 650 tisíc. Jako median, jako nejčastější, nejčastější dlužná částka v České republice. No, aby to prostě nenechal ten člověk předůst přes hlavu. Aby tam šel do té insolvence co nejrychleji. Když bude když rychleji, bude mít tři roky. Když to nechají do milionu, tak už tam bude pět let. Takže mě prostě všechny ty druhy motivace, mě přijde, že pak dají dohromady ten celek. Ale na to koalice neslyšela. Konec, nashledanou, neschválili nic. Tady máte k tomu ještě článek. Vystupoval jsem eh, před několika dny eh, v Rozlase jsem měl duel s Olgou Richterovou, takže tady je odkaz na to, kde jsem všechny tyhle argumenty sdělil a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Politická hyperkorektnost předčí i moc komunistů, by se dalo říct. Mám tady pro vás takové paradoxní dva případy, které jdou proti sobě z Akademie výtvarných umění. Ten první případ se týká se týká plastiky Krista na kříži od Josefa Václava Myslbeka, který prý děsí a proto má být odstraněn. Tato plastika se nachází na jedné z frekventovaných chodeb Pražské akademie výtvarných umění a má být údajně odstraněna na jiné místo z toho důvodu, že na současném místě byl kříž několikrát poničen a že je morbidní a děsí. Studenty i pedagogy. Nakonec se vytvořil takový tlak, že Avu od toho údajně upustilo to je aktuální informace, ale už jenom to, že o tom přemýšleli a chtěli udělat něco, co si nedovolili ani komunisti, tak mě přijde úplně absurdní. Absurdní dvojnásob když na vlastně stejné akademii výtvarných umění proběhlo vystoupení umělkyně a pedagožky Kateřiny Olivové, která zde zcela nahá, nahá, za zvuku techna rozhazovala hlínu eh, před malými dětmi. Podle PR specialistky AVU, Petry Švecové, ale byly děti přítomny se svými rodiči. To určitě mění tu situaci. Nahota navíc k umění patří od prehistorie. Tak, první článek o tom Kristovi máte z Echo 24, ten druhý je z iDnes. Obojí tedy Akademie výtvarných umění a vy vidíte v praxi, kam až může dojít politická hyperkorektnost. Za mě jako neuvěřitelné. Já jsem rád, že aspoň ten první případ, že se to vzalo zpátky, že to tam, že to tam zůstane, jak dopadne to druhý, to údajně prošetřuje policie. Tak a my jdeme na dvojí metr. Mám tady pro vás přímo učebnicový příklad dvojího metru, který se týká Danuše Nerudové. Ona je takový morální maják, který všechny ostatní poučuje, jak se mají chovat mravně. A teď uvidíte na konkrétním příkladu, že ona sama se tím neřídí. Takže nejdřív, jak ona poučuje ty ostatní politiky. Paní, její tweet, jo? Paní Šilerová ráda káže o morálce a o faktické kritice Andreje Babiše, mluví jako o nízké politické kultuře. Když moderátor a radní té Veselý použije o velké dámě herečce Magdě Vašárejové slovo, je kurvička, to asi teda nespomínám, že by to tohle řekl, ale dobře, tak paní Šilerová celý výrok neslyšela a na odvolání to určitě není. Jak by řekl její kolega, tím myslí mě, asi dvojí metr. Tak vidíte, že to nemohlo chybět. Dvojí metr, když se na mě dokonce odvolává. Tak, teď střih. A teď se podívejte, jak ona sama reaguje, když je vyzvána. O co šlo? Šlo o ty výroky Pavla Novotného k fotce Felixa Slova, Felixe Slováčka s europoslankyní Kateřinou Konečnou, kde on napsal, že Slováček je debil, a že mu dá pokoj od té doby, co ví, že jeho dcera Anna zemře. On pak ten, za ten výrok se několikrát omluvil, smazal to. No a tenhle ten výrok Kateřina Konečná právě označila Danuši Nerudovou, aby se k tomuhle k tomu výroku nějakým způsobem vyjádřila. Jo, protože jinak ona Pavla Novotného podporuje a tak dále. No a tady máte ten tweet, jak se k tomu vyjádřila Danuše Nerudova. Tak místo, aby se vyjádřila k tomu výroku, za který se samotný autor Pavel Novotný omluvil a smazal ho, tak Danuše Nerudová, ten morální maják, který něco káže ale Schillerové, napsala, Paní Konečná, s Pavlem Novotným se na řadě věcí neschodnu. Tak to je asi ta omluva, že se s ním na tom neschodne. Na jedné však určitě ano, že komunisté jsou košťata a zločinci. Takže se ještě navíc, místo tomu, aby se vyjádřila k tomu výroku, tak se ještě pustí ad hominem do Kateřiny Konečné. No, tady k tomu vyšel mimochodem i článek, hezký, kde si toho teda nevšímám jenom já, Nerudová a její syn chtějí kultivovat online prostor, všechny kolem v kauze Novotné ukázali svoje pokrytectví, tady to máte. No, za mě krásný dvojí metr, tady to vidíte na jednom místě, jak, jak někdo, já to vůbec nechápu, jak nějaký politik může ty ostatní mistrovat, jak se mají a k čemu se mají oni vyjádřovat, aby ona sama nebyla schopná překročit svůj stín, vyjádřit se nějak k tomu výroku, Pavla Novotného a ještě zautočí na, toho, na, na tu političku, která ji na to upozornila. Takže Danuše Nerudová pro tento týden vyhrává dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. To je název této rubriky, ale tentokrát já vám tady vzhledem k vážnosti situace předvedu nikoli v komentáře sociálních sítí, ale to, co mi jeden dotyčný poslal na Messengera, takže to byla jakoby soukromá korespondence. Nicméně mě to přijde tak závažné, že to tady zcela výjimečně dám. O, o co šlo? Vy víte, že před týdnem jsem tady dával ty ukázky naprosto nepřijatelných slov některých lidí, kteří schvalovali ten atentát na Fica. Tady je ten příklad. To si určitě pamatujete. Michal Šuhajík, škoda, že titulek není zastřelen, protože tam to v titulku bylo v médiích postřelen. Jo? Slovenský premiér byl postřelen. On napsal, škoda, že titulek není zastřelen. No tak já jsem to zveřejnil tady na sociálních sítích a říkal jsem, že to je nepřijatelné. No a jeden z těchto, a právě tenhle, ten Michal Šuhajík, si představte, mi napsal, nejdříve fňukal, já vám za chvilku přečtu, pak si stěžoval, pak mi nadával klasicky a nakonec, když jsem ho vyzval, by se teda za svoje slova omluvil a já to rád dám do kontextu, že se někdo z těch, kteří přáli smrt Robertu Ficovi, že to tam zvýrazním, tak nakonec se samozřejmě za svoje slova omluvit nechtěl. Tak podívejte se, Michal Šuhajík, neuvěřitelný. Já si myslím, že tohle je vždycky třeba nasvítit, Protože tyhle ty lidi překračují tu pomyslnou červenou nit, nebo jak to říká, tu hranici, která je akceptovatelná. Tak. Takže, pane Nacher, na to, že máte být vycházející hvězda, ano, eh, si osobně myslím, že ne, že jste jen další jméno v pořadí, tak styl sbírání politických bodů je poněkud špinavý. A vlastně se ani nedivím v kontextu, v jaké jste straně, tak neří takhle jako nadává. A teď. Předhodit komentáře vytržené z kontextu smény, nejen mým, poměrně hloupému davu. Takže předhodit, já to budu rovnou komentovat, předhodit komentáře vytržené z kontextu. Můžete mi říct se vytržené z kontextu na komentáři, škoda, že titulek není zastřelen? Co, co, co jsem tam vytrh? Blázen. Demokrat by, by prostě popřál zdraví Robertu Ficovi, protože to nepřijatelné, ať už jsem jeho volič nebo jsem jeho oponent. Takže nevím, co je tam vytrženo z kontextu. Sejmény. No jasně, tak tohle to, to, to není. To, to, to je to jeho veřejný výstup z Facebooku. <gry> Takže ano, sejmény. Poměrně hloupému davu, tak už tam máte tu nálepku. Takže všichni eh, moji sledovatele a příznivci na Facebooku jsou hloupí dav. A ohánět se morálními hodnotami, či dokonce policií, je až směšné. Já jsem tam vyzval, aby policie konala. No, že když někdo schvaluje, já jsem tady četl přece ten paragraf. Tak by policie konat měla, když někdo schvaluje teroristický čin. Přitom víte, jaká chátra ti lidé jsou, a další urážka. Díky vám mám na dlouhé zimní večery dost čtení od vašich příznivců, to je dobře, kde obsah je mnohdy tak brutální, že mému komentáři nesahá ani po koleno. To mají být ti vaši voliči? No zaprvé, tak já jsem nikoho nevybízel, aby brutálně komentoval tohle z toho pána, jenom jsem zveřejnil, že takhle jsou schopni ti lepší, vzdělanější, kultivovanější, jo, kteří nejsou ty dezoláti, to jsou ti lepší, tak takhle se vyjadřovat k atentátu na premiéra sousední země. Já jsem tam nenapsal, napište jim, umejte jim hlavu a tak dále, a tak dále. Mimochodem, tady platí to heslo, které často slyšíme, jak se volá, jak se zase ozývá kdo se je vítr sklízí bouři, tak nevím, co se tady pán rozčiluje. Osobně vidím poměrně rozdíl útočit slovně na politika, který svým dlouhodobým chováním morálně nebyl na výši a váš osobní útok, váš můj osobní útok, já jsem zveřejnil primitivnost tohohle z toho pána, na cynické komentáře za účelem osobního prospěchu. Nemám osobní prospěch. Já bych to nezveřejnil, kdyby někdo nepřál smrt někomu. Díky za adekvátní reakci, kterou od vás očekávám. Já jsem napsal, já jsem mu odpověděl to, co vám teďka tady říkám. On mi na to reagoval. Přesně takovou odpověď jsem čekal. To je ten váš dvojí metr. Tak proto to tady taky je. Morálně se povyšovat, zároveň čtvát dav v lynč. Nikoho jsem neštval v Lynch, on si za to může sám. Nevím, proč takhle fňuká. Přát někomu smrt a pak se rozčilovat, že mu ty lidi nadávají, to já fakt jako nevím, že by ho třeba pochválili, nebo já to nechápu. Tento přístup je opravdu k smíchu. Barokonce, ubohý, za účelem vlastního profitu. Já jsem ho nenutil to psát. Tento paradox možná pochází, prochází u vašich příznivců, protože jsou hloupí. Další nadávka. Ale ne každý je volič, ano. vňukání by vypadalo jinak. Já jsem mu řekl, že je fňuká. To já... Oba víme, že nic neschvalují, jen strašíte. No tak já jsem to četl xkrát. Ba naopak, rád si s policií pohovořím nad neoprávněným zveřejněním osobních informací na vaší stránce a důsledku, za které nesete zodpovědnost jako veřejně mediálně aktivní osoba. <laughs> Rozumíte? On to zveřejní, já udělám print screen, je to veřejné, já to dám k sobě tečka, konec, na konec zvlášení, jako o čem se tady osobní informace, je, jaká, Jaká osobní informace, jsem jeho číslo, kontakt, ne. Tak, on pak pokračoval. Vaší reakci prakticky schvalujete vyhrožování smrtí. Píše člověk, který přeje někomu jinému smrt. No to uznejte, že jsem tady musel prostě říct, jak někteří lidé uvažují, oni nemají vůbec žádnou sebereflexi. Chápete to? Vyhrožování, ublížení na zdraví, hrubé urážky, zastrašování. To já určitě jsem nikoho k tomu nevybízel a nechci, aby takhle se ty lidi chovali ale on si za to může sám. Jenž jste u daných osob vaším postem vyvolal zajímavé, jak jste vlastně klesl hlouběji, než v postu dehonestujete autory komentářů. Zcela zapadáte do eh, demagogické sebranky jménem Ano. Tak, já jsem mu pak napsal právě, aby se omluvil a že to vymažu. Respektive vymažu, tam nemám co vymazat. A napíšu, že tenhle ten člověk jakoby po nějaké korespondenci to se jako omluvil, prostě to napsal v nějakých emocích a já to jako oceňuju. No to jsem tak. E, a tím bych jako ukončil tu, tu debatu. Jste blázen, mi odepsal. Neomluví se. Takže ani teďka zpětně neomluví. Prostě chtěl, aby v tom článku bylo zastřelen. Jste blázen, jinému přeju to, co sám svým mafiánským přístupem, to naráží na Roberta Fica, vzorem v aktuálním ruském zřízení, dehonestaci opozice médií veřejných institucí, jen projevy jeho strany šíří, což je vám asi blízké. Zase další útok. Vy se vezete a pouze parazitujete na dané situaci. Já parazituju. Neuvěřitelný. Váš napoleonský komplex, už tady máme i urážku, body shaming, to tady ještě chybělo, a opojení mocí nad chátrou, kterou se obklopujete, vás neopravňuje být morálním arbitrem na sociálních sítích. Takže jako idiot se chováte pouze vy za účelem osobního prospěchu, což je rozdíl, který evidentně nechápete a nikdy nepochopíte. Já jsem řekl, že buď se omluví, anebo na mě působí, že se chová jako idiot, že to ještě jako obhajuje, fňuká a tady a tak dále. Tak takhle vidíte, jsem vedl korespondenci s člověkem znovu, který napsal, škoda, že titulek není zastřelen. Je tohle to vůbec jako možný? Tohle to patří ještě jako do demokracie? To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. A ještě má tu drzost si stěžovat, fňukat a vlastně být za oběť. Jo? Neskutečné. No, takže tímhle s tím bych se pro tentokrát rozloučil a aby to, jak jsem začal mistrovstvím světa v hokeji, tak abych to tím i jako trošičku vtipně ukončil, tak jsem našel na x Takovou věc, kterou pak nechám bez komentáře, kde Marek Gajoš napsal tihle dva jsou to nejlepší, co mohlo naší zemi potkat srdíčko. Fotka premiér a předsedkyně poslanecké sněmovny. Nechám na vašem zvážení, jestli to je pravda či nikoliv. Loučím se s vámi opět připomenutím, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a těším se na vás opět příští týden.